Ahoj, tady je Arvenka a vítejte u pátého let's play ze hry Terrain 3. Tak, jak jsem říkala na konci minulého dílu, dneska nás čekají tyhle dvě speciální kola, takže jdeme na ně. Nevím, jestli je stihnu teda obě dvě, ale to minulý malý kolo vypadalo dost krátký, takže si myslím, že by to neměl být problém časově. Uvidíme. Jdeme na to. Ježišmarja. Ha, takhle se bojuje, sakra, on mě trefil. Takhle se bojuje. Já jsem to netrefila správným směrem. Hele, mě se dobíje životy. Hele, tohle to je lepší, než používat meč. Au, au. Než vždycky to vychází. A na toho velkého to nefunguje vůbec. Já myslím, že se mu sekla ruce a hlavu. Já mám nějakou energii, toho jsem si předtím ani nevšimla. Pohodě, vidíte? Tak jestli, co je tahle bobule? Počkat. Já nemůžu hrát za nic jiného. Takže tyhle speciální kola jsou nejspíš dělaný, takže nemůžete hrát za nic jiného. Já chci svoje ty! Já chci svoje koule! Kde mám koule? Nemám. Tady jsou. Obě dvě, hele. Já jsem měla tři ve skutečnosti, a to nevadí. A asi umřela. Sakra, vážně? OK, lidi nesmím umírat. Joha, to protože jsem asi nenašla ještě žádný ten checkpoint. Jo, to bude proto. Bez checkpointu se špatně hraje. Tomu se říká štít, víš, proto mě nemůžeš trefit. Musíme to používat správně směrem naše. Koule, sakra, ona utekla! Utekla mi koule, kde je? Au! Ona vyskočila, prč odsuď! Tak to zvládneme se dvěma. To musíme zvládnout se dvěma. Víš? Ne, dovnitř. A žádný utíkání. Au! Já už znovu neumřu! Sakra. To jsem to teďka udělala, jsem neskočila. Já chci koule! Dobrý, někoho jsem se... Kam utekli? Hele, oni mě nezraňou vůbec, jak mám ten štít, to je úplně neprostřelný štít. Tohle to nestihnu pozbírat všechno najednou. Nebo ono to nebude mi začínat. Ono to ke mně ještě letělo. Máme všech 25. To bylo rychlý, lidi, to bylo rychlý. Tam ani nebyl žádný achievement. Tam ani nebyl žádný ty checkpointy. Tohle to bude s tím zkouzelníkem. Úplně se vsadím. Úplně se... Pekin achievement. I'm beginning to miss the time when the artifact simply transported us to where we needed to be. A little bit too much footwork for my liking. Having to work. To zase bude bojování. A co jako tady mám dělat? Já se nemůžu změnit. Tohle ne... Jo, počkat, on umí... No, tak tímhle ne. On nějak měl lítat s tím štítem. OK, už to umím. Whee! Někdo tu chrápe. Mně to nevadí, trouhaničky jsou moje. Nekoukej na mě, někdo tam byl, vůbec nevím, kdo to byl. Máme bednu, pojď zpátky. Čemu ji potřebuju? Abych tam vyskočila? Ty jsi tam byl vystrouhelničku. My je potřebujeme do dalších dílů, to není sranda. Tak. Nice. No, pojď sem, ať tě můžu zase schodit dolů.
A co ty jako? Co ty? Ty ne, nech tu bednu. Dobře, tak jdem pro trouhelníček, no, když tak strašně chceš. Závisela si, hrozně se z... Hrozně se závisla. A to jsem jak udělal? Jo, ona... Aha. Já vím, jak získat ten jeden trouhelníček, ale bojím se, že bych umřela a ztratila bych všechny ostatní, co už jsem získala, takže to tam nechám bejt. Tak, hele. Co mám dělat? Tady tu bude nějaký to. Aha. Na druhou stranu to nejde, okej. Okay. Já nevím, jak to ale... Wow, páni, viděli jste to? Jo, hele, já to také můžu nadzvednout. Ne, měl jsem tam, ty seš trlo. Udělej to znova a teď tohle. Yeah! No, ale jak si... Já chci trouhelníček! On tam je, já ho vidím! Ach jo. Proč jsem to vlastně zvedla? Čemu mi to bylo? Proč jsem to zvedla? O, hele, já můžu sem a tam to přeskočím. Hele, já jsem to fakt přeskočila. Ale co teď? To mám nějak rozbít? A tam se nikam nedá skočit, víš? Vidíte nějaký podezřelý. Já si myslím, že ten vozík zase musím dát dolů, aby jel tam na druhou stranu. No jo, no. Počkej, jak se dupe. Jo, běž. Ne, takhle to nejde. Tak já už nevím. Ještě mě napadla jedna věc. Ne, nepadej dolů. Zůstaň. Běž zpátky. Ne. Já nevím, tak tady budu asi hodně dlouho a nemůžu to prostě... Ne! Já to zkusím jenom projít, jestli to nejde náhodou. Nejde. No tak. Mozku, začni pracovat, začni něco dělat. Ty jsi trdlo, sakra. Pozor! Jsi se snažil jen projít. O, konečně, ono to tam mělo jít podle mě takhle celý totiž. Tak, podle mě to tam takhle mělo jít celý totiž. Vidíte? A ono to předtím nešlo a proto mě to mátlo. To byl ten důvod. Tak, ještě si skočím zpátky pro trouhelníček. V pohodě. Tak, konečně. Jdem dál. Trouhelníček! Ježišmarja, tohle to je na mě moc. Další? Ne. Ne, teď už jsi byl na konci skoro. Ne, znova. Nevynechali jsme třeba nějaký trůhaničky? Hele. Jeden tam necháme, jeden tam musíme nechat. Dva tam musíme nechat. Kecám, vzala jsem ho. Haha, zbyl tam jeden, což už je druhý, který jsme vynechali. Tři, prý jsme... Jednoho jsem si asi nevšimla, anebo... Achievement. Tak jo. Máme oba dva díly z menší tyhle za sebou.
teď už můžeme jít do toho většího, já to asi začnu, protože natáčím 10 minut, což si myslím, že je dost málo, takže jo, jdeme další díl a pak už jen raz, dva, tři, čtyři, jen čtyři, no, a pan malých, a ty malí jsou rychlí teda. Jo, jdem na to. Back in adventure. Amadeus, Pontius and Zoya's retirement plans had gone horribly wrong. Instead of getting rid of their extraordinary powers, they had managed to destroy the artifact of soul. Our three heroes set off to repair. Ale nevzme zase to. Naposledy jsem byla na takovém místě, tak si pamatuju velkého přerostlého draka. Strain dvojití. Tahle je mnou. Sova, co je tohle? To chci domů, lidi. Yes. And they're both stored in the academy's vault. Hele, tady je lítající. Ono se to hýbe sama. To chci taky domů. Vysavač. Ať mi najdu vysavač. No, uklízej pořádně. Co to je? To jsou hustý sochy. To si děláte srandu ze mě, počkat. Tady už se můžu přepínat. Hele, bedna zůstane tady. Hele, to jsou hustý sochy. Si takovou udělám doma. Tak musíme víc sbírat rouhelníčky. Musíme splnit jejich závislost. Pořádně. Protože se musíme dostat dál. Hele, vezmu si tady toho. A já to rozbím. Přesně, úplně přesně, tyjo, já mám trefu, viděli jste to? Já vám to ukážu znova. Můžu se s tím vystřelit někam třeba? Jakože, chápete? Nefunguje to. Tak, a už nevím, kam mám jít. Hele. O, tak dík, to jsem ani nechtěla, ale děkuju. Máme další trouhelníček. No ale tohle to teďka chyť. Tak. Jo, to je ono. Ne, počkej, já šu špatně. Ty, no jo, ale jak tam vyskočím? Ne, musíš... Zmenší to lano. Teď to tam dej. Tak, teď už se to nebude hejbat, ale... Tak, počkat, vezmu si kouzelníka, dáme si sem bednu. Nevím, jak se... Jo, dobrý. Teď už tam radši si vezmu ženskou, tý mi nevadí, když umře. Tam je další trůhenček dole. Aha. To mě baví. Mám to otočit nějak? Jo, hele, já... Otáčíš tu špatně, totiž. Ne, zpátky. Ne! Už to tam svítilo. I have a hunch. We should go to the vault where the other two artifacts are stored. Ne. The black cloud might be headed there. Ne, tak na druhou stranu. Už to vůbec nesvítí, proč to vůbec nesvítí? To vůbec nedává smysl. Už to svítí. No, a co teď jako? Jsem čekal, jako, že se něco stane jako, ne? Hele, jak se sem vyškrábem? Já mám nápad, ne, nemám nápad. Kouzelníku, sakra pomoc. Ne, proč už neděláš větší bedničky? Skoč tam! Musíme si sebou něco vzít. Teď se nic nedá nosit. Hele, tady totiž taky musíme něco to. Ale já chci něco sebou. Já chci ten trouhelníček. Hele, tady je další. Tady je víc. Tak tohle otočíme pak, nejdřív si to musíme vyříkat s tím trouhelníčkem. Hlavně se nedotýká tady toho, nebo to zase přestane svítit. Tak, hele, skočíme. Ty seš... Dobře, budu tu skákat s ženskou. No vidíš, vidíte?
Jsem říkal, že ženská je lepší na skákání. Teď už nemusím říkat, že mi nevadí, že umře. Ona je prostě lepší na skákání, hotovo. No, ne. No, no, víc, víc, víc. To není ono? Aha, já mám najít asi něco jiného. Tohle taky není ono. Ještě. Tohle to je ono, tohle. Ne, na druhou. No, takhle trochu. Tak to nebylo ono. No, ještě kousek. Nice, dali jsme to. Vidíte, ani to nebolelo. Jdeme do světla. Ty pak, když tam je voda. Teď to už se mi tam nechce. Ona tam je fakt voda. Dobře, jdem nahoru. Myslíte, že se můžu utopit? Ona tam neměla žádný, že nemůžu plavat moc dlouho. Saving, nice, máme checkpoint. Now the dark magic is possessing the academy. Hele, já s tím můžu hejbat. I'm not scared of a few uppity trinkets. Let's hope they die as easily as they come to life. Yeah, tady něco je, tady něco. Proč to vypadá jak z toho krahu? A proč to i tak zní? Kde mám koule? Proč to zní jak daleko je? Au! Já vás sestřelím. Exterminate! Kde jsem? Jsem nějak zabloudila. To modrý, jo. Hele, já mám dobrou trefu. Jo, tak ty neumřeš, jo? Jo, oni mají nějaký slabý místo totiž. Jsem na to přišla. Daleko je vymřeli, pojď, ale tady oživím toho svého toho. Warriora. Tady si vezmu... Tam jsou další. Mám tam jít? Já tam jdu. Co to je? To je nějaký něco zvláštního tady. A vůbec se mi to nezdá. Jsem tam možná radši měla zůstat. Vedlo to tam dál. Hele, sova! Já nemůžu vzít ten jeden. Já už vím, ono tu asi totiž nasává ty bedny, že jo? No, nádhera, koukejte, si udělám schody. Tak. Hehehe. Počkat, a teď ještě na ně vyskočil. Děkuju. Jsem tu? Co teď? Tak jich druhou hrničku ještě, že jsem sem šla. Ještě nějaký další? Hele, další. Počkat, chci další bednu. Dobře, já si vezmu tuhle stůl. Jak se? Dobrý. Si vždycky musím vzpomenout, jak se to vlastně přidávalo tam. Přidávalo tím přidáváním, což absolutně nedává smysl. Myslím, jak se to dávalo blíž a dál, protože to nějak nemůžu pamatovat. Což je normální, mě já si nic nepamatuju. To je v pohodě. To já jsem možná šla dobře. Já jsem šla dobře! Teď nevím, co bylo tam vzadu. A já jsem tam nešla, protože jsem si myslela, že tam to vede. Jsem přišla o ty jeho trůhelníčky. A co tady jako? Ježíši mora, skákání, ne. Já se nejdřív podívám sem. Vede to tu někam? Zase další ty. Protože já nevím, kam to má vejít. To je moc. No. A to jako jak tam skočit. Hele, možná se tam za to bude zachytávat ta ženská. Nebo je. Co když to trefím? Tak se nic nestane. Jdem se podívat sem. Stejně nevím, kam mám. Jsem tu! Co to je? To mám otáčet zase nějak? Počkej. Hehe. Aspoň máme trůhelníčky. A jako vážně, k čemu to je? A proč? Nic tady nemůžu dělat.
Tak nic, tak jdem zpátky, prý. Dežnička. Dobrý, v pohodě, ještě žiju. Vůbec nevím, co se teďka dělá, ještě žiju. Tak a teď nějakým způsobem musíme začít. Teď se nemůžu ničeho chytnout. Počkat, zkusím to s tímhle. Na, jedem. Tomu říkáš jedem, jo? Já to přeskočím. Já to dám, koukejte. Možná ne. Ach jo. Neboj, já tě zase oživím. Hele, mám nápad. Tak, jestli to má dělat. Tak. Ježiš, ona to nepřeskočí zase. Pohodě, já tě oživím. Já tu bednu dám blíž, já nemůžu. Teď už to skoč, prosím tě. Dobrý, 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 teď už jsem to dala, teď už to dala. There's a whole stash of books here about the artifacts. And about us, since we've been stuck with one of them for the past few years. I hope that's my red. Oh, někdo to rozbil. Jakej hulvat. Aha. Jedem. Au. Jsme tu, máme checkpoint až. A tam, počkat. Já tohle to vyřeším, já vím přesně jak na to. Easy. Nice. Že já si tak dobře všímám těch rozbitých stí. Trouhelníčku, to víte, trouhelníčky. No jo. Já bych to už taky měla vypnout, že jo? Co se do toho nějak zahrála, takže lidi, děkuji za sledování. Takhle, se brklo, tak. Uvidíte zase v příštím díle, co se teďka bude dít, já jdu ještě pokračovat, ještě natočím vícílu. Tenhle je delší, omlouvám se, že je delší. O to budete mít mít kratší díl, tak kratší. O to budete mít míň dílu. Víte, to není jako dobrá věc, jako že jsem na to zapomněla. To je špatná, protože budete mít mít dílu. No nic, děkuji za sledování a já jdu natáčet dál a uvidíme se teda zase příště. Ahoj.